Ahoj, dneska se hlásím ve svojí přirozené kráse, drcek na hlavě a afínka sepnutá, protože dneska budeme krášlit svoji pleť, takže pojďte se mnou na to. Jako první krok si dáme pěnu na odlíčení, takže dáme si takhle pěnu na odlíčení a trošku zředíme vodou. Krásně si odlíčíme pleť od všech nečistot. Umyjeme vodou pečlivě. Po čištění špatlí si na vlhké tamponky dáme pleťové tonikum. Já používám značku Artistry už 18 let a je to jedna z nejprestižnějších kosmetik světa a je to prostě top. Vím, že chemický peeling používám takhle nárazově, když opravdu chci mít krásnou pleť a je to jedna z nejrychlejších a pro mě nejúčinnějších metod, protože já nejsem úplně na botox a píchání do kůže. A já si vlastně takhle naliju malé množství chemického peelingu, je jich samozřejmě hodně druhů. Naliju si takhle a rukavicích, prstíkama v rukavicích, tak si nanesu tu kyselinku. Samozřejmě je jich více druhů, některé mohou používat kosmetičky, jiné zase jenom dermatologové. Takže je potřeba zjistit potom, co je třeba vhodný na pleť. A vždycky mě zbaví jakékoliv vlastně nečistoty na té pleti. Krásně zatáhne pory, sjednotí, zrozjasní a je to naprosto boží. Já to úplně miluju, protože ta pleť je potom nádherná. Často se stává, že máme na pleti takovéhle různé pupínky, ať už z jakéhokoliv důvodu, ale někdy to může být, že se nám usadila bakterie na pleti a nemůžeme se těchto problémů vlastně zbavit. Jinak jsme hormonálně v pořádku, zdravotně v pořádku a pořád řešíme tu pleť, máme opravdu luxusní kosmetiku, kvalitní a pořád si říkáme, co se nám na té pleti děje. No, může to být bakterie, takže peeling si umyjeme. A jako druhý krok tohoto peelingu, který mám tady já ve svém saloně, tak si takhle dám pipetku a nanáším na pleť. A tady ta kyselinka zajistí, že mi ten peeling bude ještě dojíždět pár dní a pak udělá nádherný efekt. Ještě tak den, 2, 3 on vlastně pracuje na té pleti a ta pleť je pak vážně boží. Druhou kyselinku, tu už mám teďka krásně vetřenou, ona mi tam bude zůstávat a co je důležitý, tak je, hádejte co? Přesně tak, krém s SPF faktorem. Ten je po chemickém peelingu hodně důležitý, takže já si takhle na tu kyselinku, kterou jsem si tam nechala, už se dneska nebudu dávat masku, tak si tam dám takhle krém a úplně jemně rozetřu a nechám působit co nejvíce hodin. Nejlépe do rána. Takže to je chemický peeling. Moje milé ženy, kdo jste blízko, tak určitě přijděte zkusit nebo se poptejte ve svých salonech a věřte, že to je fakt velká pecka.